zdravím. Dneska u jednoho takového speciálního videa, co se týká rostlinek. Mám tady všechno pokupě, abych na nic nezapomněl. Chci vám ukázat, co se mi povedlo, když jsme byli před, to jsou asi myslím tři roky v Chorvatsku na dovolené. Strašně mě tam fascinovaly citrusy, které tam rostou. Strašně mě fascinovaly fíky. Nicméně toužil jsem prostě si kus toho stromu domů vzít a zkusit si ho prostě pěstovat doma. Samozřejmě celý strom člověk nevyrejpne, tak jsem prostě jenom zkusil si vzít domů kus větvičky ze stromů, fíků, a no to vyšlo. Tak vám chci ukázat, jak to vyšlo, jak byste si mohli to samý udělat nebo přivést vy. Prostě takový malinkatej návod. No. Když se vrátím ještě k tomu, co jsem říkal, že tam rostly i citrusy, tak citron ano, ten je v pohodě, ale mandarika, ta se mi nechytla, ta mi nešla. Takže, tady už mám v květináči fík, který už pěstuju vlastně od té doby, co jsem se vrátil. Přivezl jsem si domů jenom klacíček. Tady je to krásně vidět, doufám teda na té kameře, že to vidět bude, že vlastně tohleto, co je na povrchu, ten kousek, až sem, to je to, co jsem si prostě domů přivez. Jenom takovejhle klacík, velký, já nevím, dejme tomu 20 cm. A ten jsem si potom zasadil. Já teď budu přesazovat, takže vám chci ukázat vlastně, no, už je to fakt jakoby hodně, ten květináč pronoslej, tak já vám i ukážu, jak jsem to udělal. S tím teda, že nejprve přesadím tady ten kousek. Vidíte, já to mám prostě přes zimu to mám schovaný. V létě je to venku. Takže vidíte, že to zarostlo celý trávou. Já se teď to pokusím trošičku rozebrat. Možná mi to bude trvat malinko díl. Takže asi spíš vypnu kameru a pomůžu si trošičku násilím. To vám teď teda v tomto případě asi ukazovat nebudu. Protože to by asi ten, kdo je jako já, tak by malinko u toho zaplakal. Já doufám, že u toho nezaplaču. Já to tady rozeberu a hned jakmile to bude, tak vám řeknu dál. Tak, mám to připravený. Tak já jsem to trošku obral jenom z toho plevelu. Vidíte, jaký jsou tam krásné kořeny. Tak to tam všechno samozřejmě necháme. Nabral jsem si do květináče novou zem, kterou tam dám. Touto zahrnu. To je klasické přesazování. Beru si teda zem tady, co mám vyhnojenou na záhoně, protože jsem to vždycky dělal jenom tak prostě s tím, co tady mám k dispozici. Žádný směsi jsem nekupoval, to připadá jakoby zbytečný. Právě proto možná jsem tam měl takovýho plevelu. Tak, to já si potom tady upravím, to jako o to nic. Ale abych vám to ukázal, jak vlastně se to dělá. Takže, tohleto, to je to, co jsem si přivez. Já když to budu demonstrovat, tady jde na tomhletom, tím pádem já tady si to ustřihnu takhle. Jo, vidíte, jak to krásně zelený, ačkoliv to teda opravdu bylo teď celou zimu v chladné místnosti, bylo tam nějakých kolem 5-6 stupňů, byla tam vcelku i tma, jo, takže to jsem tam prostě také nechal zimovat. A vy když pojedete na dovču, najdete nějaký strom, který má třeba i 3 metry, to je jedno, tak si takhle prostě utrhnete větvičku, ustřihnete, jo. Já jsem si teda ještě tadyhle takhle zakrátil. Takovouhle větvičku jsem si ustřih, když jsme jeli ten den, co jsme odjížděli domů z
toho Chorvatska. Cesta trvala necelý den, takže tuhle tu větvičku jsem si takhle dovez. A dovez jsem si ji tak, že jsem vzal plastovou flašku, nechal jsem tam jenom opravdu tak 2 cm vody, klacíček jsem tam také do toho hodil, ono to bylo ve vlhku, krásně to prostě vydrželo až celou tu cestu domů. Bylo to v kufrech, jo, prostě daný, nic se tomu nestalo. Při prohlížení videa jsem zjistil, že to, co jsem vám tady asi, nevím, 8 minut vykládal, takže vůbec je natočen jenom zvuk a nikoliv i obraz. Takže to musíme, nebo já to musím teda malinko přetočit. Ukazoval jsem naposled, co tam ještě fungovalo, že jsem u těch větvičků, kterou jsem si odvez domů. Doma jsem ji okamžitě vyndal, strčil do růstového stimulátoru. Jo, to je prostě takovýhle prášek. Jo, dejme tomu, kdybych tady našel někde nějaký klacíček. Prostě také jsem to do toho jenom namočil, že jo, obarvil, zastrčil do země a po pár týdnech větvička obrazila a normálně začala růst, jo. Takže nic složitýho v tom není. Měl jsem samozřejmě z toho obrovskou radost, že jsem si prostě takovouhle živou památku na dovolenou přivez domů. Přivez jsem si i větvičky mandarinek, ty bohužel prostě se mi nechytly. Nevím, ta mandarinka, i když jsem potom to studoval nějaký ty různý návody, tak je to opravdu složitý, jednoduchý, dělá se to úplně stejně, ale úspěšnost je tam téměř mizivá, jo, toho, že se ta mandarinka prostě chytne, no. Co se týká citrusů, jako citrónů, vyloženě citrónů, tak ten má prostě skvělou schopnost zakořenit, jo, jako řízek, ta mandarinka bohužel ne. Takže to bylo k tomuhle, abych se vrátil, to se mi tam nenatočilo. Spousta povídání ho, ale obraz žádnej. Takže takhle já tohleto teď strčím domů, to nechám doma. To nebudu vůbec nechávat venku. Tadyhle ten fík, ten venku už nechám. Teď je takový to, že je ani sluníčko, ani mraky, takový něco mezi tím. Takže je prostě to dobrý v tom, že ty pupeny, které tady vidíte, jo, že prostě nebudou mít takový velký šok, co se týká světla, protože celou zimu to bylo strčený v chladné místnosti, v tmavej, jo, kde to prostě odpočívalo, kde to stálo. A teď prostě venku už to nechám. Měl jsem tam v té místnosti kolem 5-6 stupňů. Teď to je teplota, která je přes den nebo i v noci. Jo. Pokud by začalo nějak víc mrznout, okamžitě stromeček musím vzít a musím ho schovat. Jo. To je jasná věc. Jo. Pokud bude na nule, 1-2 pod nulou, nechám to bejt. Ten stromeček to přežije. Tam, kde jsem ho, tu větvičku střihal, tak tam bylo to v horách. Byl to stromeček, který tam rost divoce. Nevím, teda, jestli tam byl zasazený nebo nebyl. V každém případě, co se týká těch plodů, tak to, co mě na tomto stromku vyrostlo, už na takovém malinkém stromečku, ten plod prostě se udělá. Jo? Tak jsem si úplně spokojený, co se týče chuti nebyl. Jo? Neměl jsem teda možnost vyzkoušet, jak chutnal venku, protože nebo v tom Chorvatsku, protože jsme tam byli na přelomu června a července a to samozřejmě ty plody ještě zralý nebyly. Jo? Takže to nemám možnost srovnání, tudíž ani nevím, jestli tohle ten stromeček je nějaký, jak bych to řekl, jestli je planá rostlinka, anebo jestli je to prostě rostlinka, která prostě je, co se říká, biznisu jakoby na prodej ty plody, jo. Nevím, jak by to správně řekl, ale určitě mi rozumíte.
V každém případě je to rostlinka, a to už je dneska většina, že stačí prostě jedna jediná větvička. Původně tyhle ty stromky byly samčí i samičí, dneska jsou prošlechtěný tak, aby prostě stačila jedna jediná rostlinka k tomu, aby prostě se udělal plod. Jo? Jinak to, dřív to muselo být samec samice, samozřejmě nějaký hmyz nebo vítr to musel opilit. Jo? Dneska už není potřeba, nebo aspoň u tohohle to tak není. Takže i z toho usuzuju, že je možný, že už to nějaký prostě něco vyšlechtěného je, nebo to je stoprocentně, ale nevím, jestli to nesplnilo, jestli prostě ty plody mi nechutnaly jenom z toho důvodu, že nestačily tady kvalitně dozrát, anebo že prostě to už, jak říkám, bylo splněné. No to teď opravdu neumím odhadnout. Možná uvidíme, teď ty leta bývají delší, i ten podzim bývá pěkný. Třeba letos se to povede, že bude dlouho hodně teplo, že ty plody budou moct nechat dozrát díl, jo, a že pak třeba budou chutnější, nevím, uvidím. Zkusím se ještě doma podívat do počítače, jestli tam nemám někde fotku i přímo tohodle stromečku, který jsem si strihl, je vlastně tenhle ten řízek. Pokud jo, tak to tam k tomu videu ještě přidám na závěr. Pokud ne, tak to tam prostě samozřejmě nebude. Jo, foťák jsem tam sebou tahal, takže je velká pravděpodobnost, už to nepamatuju, už prostě takhle s odstupem, jo. Takže já doufám, že taková inspirace to pro vás může být, že se vám to bude líbit, že třeba pokud pojedete takhle někam na jih, ať je to Chorvatsko, nebo já nevím, Itálie, prostě to je jedno, že jo, budete tam mít takovouhle pro nás, pro Čechy, exotickou rostlinku, že si ji tam utrhnete, přivezete k nám a pokusíte si vypěstovat své vlastní plody. Myslím si, že asi to bude všechno a popřeju vám, ať se vám daří.